Nádherný pohled na hrad. Dívejte, bramborák je za 45. Tady já bych nevydržela ani 5 minut. Ahoj, za mnou je obchodní dům Máj na Pražské národní třídě, který se několik let rekonstruoval a teď ho slavnostně otevřeli. Jsme na národní třídě, vidíte, právě tady projíždí 9. Ale my se nebudeme věnovat tramvajím, my se budeme věnovat právě otevření nového Máje a tomu, jak to vevnitř vypadá. Vy si možná říkáte, proč tomu děláš reklamu? Ale Máj, to je legenda, to je vedle Kotvy a Bílé labutě nejslavnější nákupní centrum tady u nás v České republice, takže stojí za to si nový Máj projít. Tak jdeme na to. Tady vidíte celou budovu a hlavně motýly od Davida Černého, což je takové dílo, které se ne každému líbí, ale já musím za sebe říct, že mně se líbí. A vám? Tady vidíte, jak je Máj populární, že už ho dokonce přijeli i namalovat. Já jsem teď v přízemí obchodního centra Máj a musím vám říct jednu věc. Je to takový normální. Tak se tady společně podíváme na to, jaké jsou tady obchody. Tady je Rossmann, ten tady byl i předtím, ale byl na druhé straně. A jinak tady najdete květiny, můžete si tady nechat udělat nehty, potom je tady tabák třeba a mě samozřejmě, já jsem přes to jídlo, tak mě zaujala tady ta pekárna. Tak se jdeme podívat na ty chlebíčky. Za 42 hermelínový, vajíčkový za 42, takže normální ceny tady mají, úplně normální ceny. To tak stojí všude, myslím, ne? To jsem já. A trdelník, jo, to nesmí chybět. A trdelník je za 99 korun. Teď mi říkala jedna paní, že Máj otevřeli pro lidi, kteří nemůžou do Dubaje. A něco na tom je, ono si to trochu jako hraje na Dubaj. Jo. Já teda za sebe musím říct, že mám trochu problém tady s těmi lustry. Mně se to nelíbí. Tak jsem v prvním patře, podívejte se. Tady je jenom jídlo, tady to je jedna velká jídelna. S luxusními lustry. Mě ty lustry nedají spát. Ale nic mi do toho není, protože to není moje. Kdyby to bylo moje, nebyly by tam ty lustry. Tady je to americké, tady mají tortily a hamburgery. A hamburger Texas si tady můžete dát za 310 korun. Burger King, Bali Bali a na druhé straně je vietnamská kuchyně. Na tomhle všichni ujíždějí, já to nechápu. A já se chci podívat, jakou tady mají českou kuchyni. Tak, co tady vidíme? To bude asi španělský ptáček, předpokládám. To je kuře nebo kachna? Kachna. Kuře je tady, ano, máte pravdu, toto je kuře, toto je kachna. Jak jsem se mohla splést? Bramboráčky. Bramborák je za 45. To je dobrá cena, že jo? Jdeme do dalšího patra. A toto je herna. Tady já bych nevydržela ani 5 minut. Takže do 8 na terasu. Tak a jsem na střeše obchodního domu Máj, odtud je opravdu nádherný pohled na hrad. Dívejte, abyste se dostali na tuto terasu a mohli si užívat tady ty úžasné výhledy, tak vás to bude stát 250 korun. Teda já jsem platila 250 korun, myslím, že všichni. Ale je to krásné. To je ta terasa celá, takhle velká, já jsem tady momentálně sama. Tady je krásný výhled na Staré Město, to je Týnský chrám. Žižkovská věž, tam je muzeum. Tady je další místo pro děti, kde si mohou hrát. Tohle je kostel v ulici v Jirchářích. Mám nový vlasy, kdyby to někoho zajímalo. A ještě pohled na Petřín. Ještě úplně dole v Máji je obchod s potravinami, Tesco. Ale tam půjdeme jindy, třeba. Takže celkové dojmy z návštěvy Máje. Stojí za to vidět, to každopádně. Ta rekonstrukce stála 4,5 miliardy korun. Jestli to byly dobře vynaložené peníze nebo ne, do toho mě osobně nic není. Prostě každá věc má svého majitele a ten si může s tím udělat, co chce. Nemáme mu právo do toho vůbec co kecat. Já bych asi uvítala víc obchodů. A toto mi přijde hodně praktické. Tady je tabule, kdy odjíždí metro a to už ti říká, že máš jít domů, tak já jdu. Tak pa.